Péče o chronickou ránu není vůbec jednoduchou záležitostí. Přesto v praxi vidíme, že většina pacientů je schopna o svoji chronickou ránu pečovat, že jsou schopni udělat si převaz, že jsou schopni přiložit si kompresivní terapii. Není jednoduché vytvořit jednotný scénář nebo jednotný návod, který lze použít na každou chronickou ránu, protože samozřejmě každá chronická rána je specifická, je potřebný specifický přístup k této problematice. Přesto bychom vám rádi řekli zásadní zásady, které je potřeba při péči o chronickou ránu dodržovat. Pracujte vždycky v hygienicky čistém prostředí. Pinzetu a nůžky, které používáte při převazu rány, udržujte čisté. Když převazujete ránu, používejte na svoji ochranu rukavice, které musí být jiné, když odstraňujete staré krytí a obvazový materiál, a jiné, nové, které používáte při přikládání nových materiálů, které použijete k dalšímu převazu. Většinou při převazu je vhodné osprchovat chronickou ránu, nebojte se toho, jednak vyplavíte sekret, který se tam nahromadil, vyplavíte zbytky a nánosy starých past, mastí nebo krytí, které se mění během použití, mohou ránu vyplnit třeba v podobě gelového povlaku, který byste mohli eventuálně zaměnit za povlak na ráně, a po sprše uvidíte, že rázem ta spodina rány vypadá mnohem lépe a teprve potom lze stav té rány hodnotit. Je také dobré při převazu použít obklad s obkladových roztoků, které vám doporučí váš lékař, nejméně na 20 minut, aby se odstranili zase nánosy starých mastí, past, zbytky sekretu. Potom musíte odstranit starou zinkovou pastu, pokud jste ji na ochranu okolí použili, což se nejlépe dělá slunečnicovým olejem. Rozhodně kůži nedřete, jenom lehce odstraňte vrstvu a nános staré pasty, než přiložíte potom pastu při ošetřování rány před použitím nového krytí. Základní vybavení, které byste měli mít k dispozici pro převaz chronické rány v domácím prostředí, je asi následující. Určitě jsou to rukavice, kdy jeden pár rukavic použijete na začátek k odstranění již použitého krytí na ránu a obvazového materiálu, které spolu s tímto materiálem vyhodíte, a na převaz rány do čistého si vezmete další pár ochranných rukavic. Určitě by součástí měl být stolní olej, běžný jedlý olej, který máte doma v ledničce, kterým se odstraňuje zinková pasta, která je v okolí, aby se nehromadily nánosy pasty a nepodráždily ještě okolní kůži. Na ochranu toho okolí, které je u chronické rány většinou nesmírně citlivé, používáme u většiny materiálu ochranný krém se zinkem, Menalint, který právě to okolí dokáže výborně ochránit. Když ránu převazujeme, je dobré použít sprchu, eventuálně oplach rány oplachovými roztoky, tím roztokem by vás měl vybavit váš ošetřující lékař, a po oplachu, kdy vyplavíte zbytky sekretu, zbytky starých mastí nebo krytí, ještě je dobré přiložit na ránu obklad, kdy navlhčíte gázové kompresy tím oplachovým roztokem zhruba na 20 minut a necháte přiložený, aby se odolné zbytky na ráně odmočily. Určitě je pro převaz důležité používat nůžky a pinzetu, které je potřeba uchovávat v čistotě. Další součástí vybavení by určitě měly být gázové tampony. Jednak je namáčíte do oleje a jimi odstraňujete nánosy staré zinkové pasty. Jednak je používáte k tomu, abyste použili na ochranu toho okolí rány ochranný krém se zinkem nebo zinkovou pastu. Dál potom používáme k fixaci gázové kompresy jako sekundární krytí na ránu, které fixujeme elastickým fixačním obinadlem. Je to obinadlo, které příliš neutahujeme, má opravdu za úkol jenom fixovat to krytí na ráně. A pokud máte Bercovy vředžilní etiologie, použijete kompresivní elastická obinadla následně na zakončení převazu, kdy je přikládáte na sekundární krytí, které jste přiložili předtím. Vždycky fixační obinadlo nebo kompresivní obinadla zakončíte a zafixujete na končetině náplastí. Nikdy nepoužívejte svorky nebo nebezpečné háčky či zavírací špendlíky. Když přichází k pacient k převazu nebo když provádíte převaz chronické rány v domácím prostředí, tak jako první si určitě navlékněte ochranné rukavice
na ruce, které hlavně vás chrání před kontaminací s bakteriální florou, která bývá u většiny chronických ran přítomna. Odstraníte staré krytí, všechno sekundární i primární. Odstraníte použitý obvazový materiál i krytí. Odstraníte sekundární fixaci. Sekundární krytí a primární krytí, které se snažíme odstraňovat opatrně, abychom neporušili nově vytvořenou tkáň a nezpůsobili pacientovi bolesti. Ránu opláchneme. Na odstranění nánosu staré zinkové pasty použijeme stolní olej, který máte v ledničce. Většinou je tato pasta hydrofobní, nesmývatelná, vodou se umýt nedá. Při odstraňování nikdy pastu neodstraňujeme násilím, abychom tu citlivou kůži v okolí neporanili. Dáme zhruba na 20 minut obklad, který napustíme oplachovacím roztokem, který máme k dispozici. Vyměníme si rukavice, protože teď už budeme pracovat jenom s čistými novými materiály. Po uplynutí 20 minut odstraníme obklad, setřeme ještě povrch rány a okolí a již můžeme ránu ošetřit a provést nový převaz. Tak, na okolí aplikujeme zinkovou pastu, která nám chrání tu citlivou kůži v okolí před účinkem sekretů, mastí a podobně. Přiložíme krytí, které má pacient naordinován od svého ošetřujícího lékaře. Přiložíme krytí sekundární. A zafixujeme fixačním obinadlem. Fixační obinadlo přichytíme jeho zakončení vždycky náplastí, nikdy žádnými svorkami, zavíracími špendlíky a podobně. Pokud má pacient žilní bercový vřed a má ordinovanou kompresivní terapii, aplikujeme ji nyní. Pokud má vřed jiné etiologie a není doporučena kompresivní terapie, takhle to krytí zůstává.